Dobrý podvečer, vítám vás po téměř dvou měsících a Kateřina už je připravená, aby vám sdělila nějaké novinky, které se za tu dobu udály a které jste třeba možná neměli možnost zaznamenat během svých určitě krásných dovolených. Tak já předávám slovo Kateřině. Tak hezký podvečer všem. Tak já jsem... Já to teda nemám to v prezentaci, tak to dnes řeknu takhle spatra, abyste si udělali představu, kde jsme v revizi rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání a kam směřujeme, kde teďka jsme. Tak aktuálně je to tak, že pracovní skupiny, zejména oborové pracovní skupiny, vytváří už druhou verzi očekávaných výstupů. První verze byla velmi taková jako hrubá verze, kterou připravovali do konce dubna, dostali na to i potom zpětnou vazbu od koordinačních skupin, ale byla to velmi hrubá verze zaměřená na obsah, na to, aby se identifikovala ta klíčová témata, která mají být součástí společného základu. Druhá verze očekávaných výstupů už je víc zaměřená na formulace. To znamená, že i pracujeme na tom, aby se vylepšily ty formulace, abychom nějakým způsobem zakotvili míru nebo si vyřešili si míru obecnosti a konkrétnosti těch očekávaných výstupů, kterou mají mít. A kromě toho, že vznikají očekávané výstupy jako takové, tak k ním vzniká ještě takzvaná, my tomu říkáme, těsná metodická podpora, což jsou další vlastně kolonky, protože my už budeme tuhle verzi tvořit v informačním systému. Tak jsou to určité další kolonky, které dovysvětlují ten očekávaný výstup. Je to dáno zadáním pro NPI, co tam má být. A když to shrnu, tak jsou to tak vlastně k každému očekávanému výstupu bude jednak zdůvodnění, proč tam ten očekávaný výstup je zařazen a proč má být součástí společného základu. Je tam nějaký vlastně metodický popis, víc jakoby pozadí toho očekávaného výstupu. Budou tam postupné kroky dosahování toho daného očekávaného výstupu, protože jinak očekávaný výstup je na tom uzlovém bodě 5. a 9. ročník, takže ty postupné kroky jsou v podstatě i takovým potom základem pro školní výstupy i pro stanovení vlastně školních výstupů a pro modelové, tím pádem pro, z našeho pohledu pro modelové školní vzdělávací programy. A bude tam ještě zároveň i u každého výstupu ilustrace očekávaného výkonu, to znamená odpověď na otázku, jak se pozná, že žák toho očekávaného výstupu dosáhl na optimální úrovni. V tuhle chvíli hlavně na optimální úrovni. Takže to je to, co teďka vlastně vzniká, takže nejenom očekávané výstupy, tak jako první verzi, ale i tady ta takzvaně těsná metodická podpora a termín pro vytvoření tady té verze je 18. srpna, takže vlastně za 14 dní a něco. Tady ta verze potom půjde k vnitřnímu připomínkování u nás vlastně napříč pracovními skupinami a budou se moct k tomu vyjádřit konzultanti z konzultačních skupin a oponenti. A samozřejmě to budou zkoumat koordinační skupiny a koncepční skupiny. Takže to je jedna já jenom možná, Kateřino, se omlouvám, ale možná, jelikož máme dneska otevřeně o revizi pro veřejnost, tak jenom, aby všichni se zorientovali, pokud by náhodou netušili, tak možná, jestli by si mohla jenom říct ty koordinační skupiny, aby jsme věděli, kdo to vlastně z jakého pohledu bude ještě posuzovat, protože si myslím, že to je docela důležitá informace. Mm-hmm. Určitě a ještě přidám ten další výhled. Mluvám se, že vám to teďka nezdílím v té prezentaci, ale v nabitém programu jsem mě to nenapadlo vlastně dát to ještě do prezentace. Tak
Koordinační skupiny máme tři. Máme koordinační skupinu pro první stupeň, pro druhý stupeň a pro společné vzdělávání. Každá ta skupina teda na to vlastně kouká na ty výstupy ze svého pohledu. Prvostupňový koordinační skupinu budou zajímat hlavně výstupy v pátém ročníku a tak, aby byly i věkově přiměřené a tak dále. Zase skupina pro druhý stupeň budou zajímat hlavně výstupy v devátém ročníku. A obě ty skupiny na to koukají vlastně i z toho pohledu celku a z toho pohledu, právě z toho pohledu celku můžou i jako posoudit nějaké určité třeba rozdíly mezi jednotlivými vzdělávacími oblastmi a obory v tom pojetí těch výstupů, takže dávají i tuto zpětnou vazbu. A koordinační skupina pro společné vzdělávání, tak ta se zabývá hlavně těmi výstupy, hlavně z toho pohledu toho společného vzdělávání, to znamená, že jsou, že ten daný výstup je vlastně dosažitelný opravdu pro tu řekněme, jako mainstreamovou populaci, no, pro každého žáka bez podpůrných opatření. Tak a já možná teda ještě, než se vrhneš na ten výhled do budoucna, tak možná bychom mohli i vlastně využít toho, že nemáš prezentaci. A mohla bych tě poprosit, mohla bys si nasdílet vlastně stránky projektu, protože nevím, jestli vlastně všichni zaznamenali, ty stránky postupně prochází rekonstrukcí. Neříkám, že ta podoba harmonogramu, kterou teďko vám Kateřina ukáže, je finální, ale změnila se poměrně výrazně. Je mnohem podrobnější a jsou tam právě i jednotlivé výstupy. Najdete tam vlastně ten výhled do budoucna a i s těmi uzlovými body a propojení vlastně i na další projekty a na další vlastně události spojené právě s revizemi. Takže možná je tohle docela dobrá příležitost si to představit. Tak, Kateřino, můžeš. Tak jak říkala Lidie, tak tady na stránkách vlastně ten časový plán je opravdu časový plán té samotné revize RVP, ale je jasné, že samotná revize dokumentu by nestačila a je velmi důležitá i implementační fáze po té revizi a součástí toho je také vytvoření modelových školních vzdělávacích programů, což je výstup, který je součástí projektu IPS Curriculum, který teď na jaře začal, což má v sobě potom ještě další roviny, kdy na ty modelové školní vzdělávací programy bude navazovat tvorba výukových materiálů. Chystá se výzva Škola hrou, což by měly být učební lekce pro učitele zpracované právě na základě těch modelových školních vzdělávacích programů. A budou to zpracovávat zejména vysoké školy, jednotlivé didaktické katedry. No a samozřejmě bude vznikat i další metodická podpora, včetně toho, že v té implementační fázi bude přímá metodická podpora, to znamená i možnost nějakých konzultancí, mentoringu a podobně. A v IPS curriculum je vlastně velká část toho projektu i zaměřená na síťování a na pokračování i metodických kabinetů a dalších platform. Tak a tady je ještě to rozepsáno takhle vstupně, takže my jsme teď, jsme tady v bodě 3, verze 2 očekávaných výstupů a tady vlastně máte i to, co jsem já říkala, to jsou ty jednotlivé části té takzvané těsné metrické podpory. A takže tady v tomhletom bodě 3 jsme, víme, a teď posunu se teda k tomu výhledu, vrátím se tady na ten časový plán. Jsme teda tady v té fázi tvorby toho dokumentu, ale ještě nám trošičku jako dojíždí i koncepční část projektu, protože my jsme dali k vyjádření ministerstvu určité otázky koncepční, na které jsme třeba neměli shodu, nebo jsme potřebovali vyjádření ministerstva
i protože se v některých případech lehce odkláníme od hlavních směrů, což je vlastně proces, kdy už teď máme nějakou zpětnou vazbu, mělo by během týdne dojít i k rozhodnutí k jednotlivých těch otázkách a na základě toho my v koncepční pracovní skupině dopracujeme tu úplně jakoby celkovou koncepci a strukturu RVP. To znamená, na jakých hlavních myšlenkách vlastně RVP je postaveno a jakou má to RVP opravdu, jakou bude mít strukturu, jaké bude mít vlastně kapitoly, když to takhle řeknu, a co bude jejich součástí, což bychom chtěli představit na kulatém stole, pokud se vše dobře povede, tak poslední týden v srpnu, tedy v rámci přípravného týdne. Takže to je i pro vás informace, jako pro veřejnost, že budete mít možnost se této akce účastnit a určitě dostanete včas na to pozvánku. Pak budeme pokračovat a vlastně ta třetí verze, když se vrátím sem, tak na základě teďka té druhé verze a těch vnitřních připomínek, které na to získáme, bude pak vytvořena ta třetí verze očekávaných výstupů, která už by měla být tvořena ve spolupráci mezi skupinami. Doteďka jsme jeli vlastně paralelně, ta práce šla paralelně, ale teď už by mělo docházet k čím dál tím větší interakci, abychom řešili ty společné otázky. A tady ta verze 3 by měla být ta, která půjde do veřejného připomínkového řízení. Vrátím se tady na tu časovou osu, což je to připomínkové řízení tady. A veřejné připomínkové řízení počítáme teď a v tom upraveném harmonogramu počítáme, že by probíhalo zhruba v druhé půlce října a na začátku listopadu. Tak, potom vlastně zapracujeme ty připomínky z toho veřejného připomínkového řízení a vytvoříme na základě toho tu finální verzi RVP ke schválení ministerstvem, což by mělo být vytvořeno začátkem příštího roku, tak aby celý ten dokument byl schválen někdy do března, prostě do jara, řekněmeš. Tak já možná ještě položím... A mezi tím se rozjíždí ta implementační fáze, o které jsem byla. Já možná ještě položím tady ještě jednu otázku k tomuto, aby jsme to trošku ujasnili vlastně veřejnosti, to, co jsi teďko řekla, v tom veřejném připomínkovém řízení, které jsi zmínila přelom října, listopadu, co tedy konkrétně bude mít veřejnost k připomínkování. A možná jenom tak pro představu, aby to bylo takové jakoby přínosnější, o jakém množství třeba materiálu se bavíme? Dá se to nějak připodobnit, popsat? No, veřejnost bude mít vlastně první návrh celého RVP. Jo, uvidí vlastně, ještě my teď musíme aktuálně dořešit, jak přesně to bude tady to probíhat, protože právě, jak jsem říkala, my budeme, tento RVP bude v informačním systému a my z hlediska informačního systému máme vyřešenou teď tu tvůrčí část, už máme vlastně jako informační systém spuštěný, takže už tam můžeme vlastně ty věci dávat. Ale není dořešena prezentační část, což je právě ten interface toho, aby si to lidi mohli procházet a nějak se k tomu vyjádřit. Takže, ale bude se tedy jednat o celé RVP. Ale bude se jednat o celé RVP, ale každý se samozřejmě může vyjádřit k tomu, co uzná za vhodné, buď i k tomu RVP jako celku, anebo prostě k těm jednotlivým částem, jednotlivým oborům, oblastem, klíčovým kompetencím. Ale tak ta informace v podstatě je, pokud chcete mít lepší představu a nemáte úplně zkušenost, tak podívejte se na stránkách NPI, najdete RVPZV, takže se můžete podívat, jak ten dokument vlastně vypadá a co se k vám vlastně dostane vám do rukou. Tak, možná na tom webu ještě teda ukážu, co tam dále najdete, to byl harmonogram a tady jsou jednak průběžné výstupy, zatím jsme vlastně veřejnosti sdíleli pouze koncepce revize jednotlivých vzdělávacích oblastí, to už byly nějaké výchozí dokumenty, které
kde si srovnali jednotlivé vzdělávací oblasti myšlenky, ty členové pracovních skupin a přišli s nějakými návrhy koncepčními. Takže tohle jsme sdíleli. Další výstup bude ta, my tomu říkáme, architektura toho RVP, to znamená ten návrh celkové koncepce a struktury do rámcového vzdělávacího programu, tak jak jsem říkala, počítáme s tím na přelomu srpna a září. A pak už pro veřejnost bude už to celé RVPčko pravděpodobně. Uvidíme, jestli budeme ještě mezi tím sdílet nějaké průběžné výstupy, ale... Tak, takže to jsou průběžné výstupy. V sekci, kdo na tom pracuje, se můžete podívat na složení pracovních skupin, z čeho revize vychází, tam najdete hlavní směry a další vlastně strategické dokumenty. A tady ještě vás upozorním, že v aktualitách a událostech, kromě toho, že jsou tam třeba pozvánky na otevření o revizi, nebo potom záznamy z otevření o revizi pro veřejnost, tak jsou tam taky reporty činností, kde se můžete vlastně podívat po jednotlivých měsících, jak postupně vlastně ty pracovní skupiny pracují a co v těch jednotlivých měsících dělali. Tak, nám už se ve slajdu objevují první dotazy. Můžu už, Kateřino, dotazy? Výborně. Tak já ještě jenom připomenu pro ty, kteří třeba jste tady noví, nebo možná prostě pro připomenutí. Dotazy prosím pište do slajda, ten chat slouží spíše k vaší nějaké komunikaci, pokud byste to téma chtěli řešit dál nebo rozebrat nějaké jiné téma, tak samozřejmě k tomu slouží chat. A dotazy, které budeme řešit tady přímo ve vysílání, pište prosím do slajda, ty odkazy máte v chatu na slajdo. A samozřejmě je tady i možnost, můžete se přihlásit, zvednout ručičku a ten dotaz položit přímo tady ve vysílání nebo v přenosu, jakkoliv se chcete nazývat. A ve slajdu už je několik dotazů. Já vezmu první, ten poslední, protože to souvisí s tím, o čem jsme teď mluvili. Kateřino, veřejnost, která se bude moci vyjadřovat k RVPZV, máte na mysli pedagogickou veřejnost nebo kdokoliv? Tak to myslím, že je důležité upřesnit. Je tím myšlena široká veřejnost, ale samozřejmě předpokládáme, že větší zájem bude s odborné veřejnosti. Ale tu možnost budou mít i široká veřejnost, to znamená rodiče třeba. Prostě to bude veřejně přístupné a v podstatě kdokoliv se bude chtít k tomu vyjádřit, tak bude mít možnost. Dobře. Tak já vezmu rovnou další dotaz, který ve slajdu máme. Jak bude nabíhat ŠVP postupně nebo všechny ročníky najednou? ŠVP bude nabíhat postupně, nebo respektive ta povinnost je začít a teď a už velmi pravděpodobně dojde teďka v rámci těch rozhodnutí k tomu, že tady ten termín se posune, protože tím, že jsme oproti úplně původního plánu lehce posunutí, tak není úplně jako reálné, aby začaly některé školy už od příštího září, takže velmi pravděpodobně teď zatím byl ten závazek, že školy mají začít od 1.9.25 všechny v prvním a šestém ročníku minimálně. Ale velmi pravděpodobně se to posune o rok, takže to bude 1.9.26. A je to hlavně kvůli tomu, že je velmi důležitá i ta implementační fáze a je tedy potřeba vlastně dotvořit ty modelové školní vzdělávací programy, ale na to hlavně budou navazovat ty učební materiály a to by se vlastně do toho 1.9.25 nestihlo. Tak já děkuji. A už tady máme první zvednutou ručičku Martina a já tady nepřišlu celý příjmení a tady... Škultétyva. Dobrý večer. Já jsem se právě ptala na to jako velmi prakticky, jako ředitelka školy. My teďka, pokud se bude nabíhat postupně, to znamená, že staré ŠVP zůstane těm dětem, které vlastně nejsou v prvním a šestém ročníku, budou dvě ŠVP najednou? Protože by neměly být. Tak jak se tohle bude řešit? Protože jako čistě teoreticky, my máme teďka nový školní vzdělávací program, protože se měnila informatika. A 8. a 9. ročníky nám dojíždějí vlastně
ještě starý školní vzdělávací program, protože tu informatiku neměli. Jestliže teďka naběhneme ještě na další nové RVP, tak vlastně by nám jako vznikl třetí program. Tak jak tohle bude řešené? Děkuji moc. No, on nenastane ta situace, že by byl třetí, protože vám mezi tím dojede ten úplně původní. No, dobře, tak ten poslední. Tak dva zůstanou. Jo, ale právě velmi obdobně jako u malé revize. Jo? Můžete vlastně mít to náběhové období. Ta povinnost je mít to v prvním a šestém ročníku, ale pokud si jako škola řeknete, my to chceme rovnou jako překlopit, tak by vám tomu nemělo nikdo bránit vlastně rovnou to ŠVP aplikovat i do ostatních ročníků. Určitě, my už i s tímhletím jsme měli problém, když jsme chtěli udělat nějaké změny, tak vlastně tím, že vlastně ti žáci v těch devátých ročnících třeba předtím neměli ty změny, tak jsme třeba nemohli zrušit hudební výchovu, protože by tam ty výstupy nebyly a podobně, takže jsme museli jako postupně čekat. Takže já teďka, kdybych opravdu si vzala to, že bych chtěla, abychom měli tu vaši třetí verzi opravdu jako projektové vyučování, tak jako dvě verze, pojedeme celá škola, výborně, jak bude potom inspekce řešit to, že jsme neprobrali to, co původně, protože to bude třeba jinak nastavené, ty výstupy, a ti žáci vlastně jako začínají uprostřed, tak jestli jako s tím bude mít problém, anebo druhá verze, když my teda začneme první a šestá třída a začneme, dobře, sloučíme třeba předměty, nebo budeme dělat projektová vyučování, tak ti druháci a sedmáci, osmáci budou na ty ostatní koukat a smutně jako brečet, protože prostě oni ty projekty nemůžou dělat, protože oni mají jiný ten program. Proto jako říkám, jestli, jako pokud není problém opravdu naběhnout celá škola najednou a pokud s tím není problém, že vlastně nějaké výstupy nesplnili, tak ideál, ale jako ve chvíli, kdy to bude náběh, tak si říkám, chudáci ty děti, to je stejné jako teďka vidím, 8., 9. třída u nás bohužel informatiku neměla a teďka oni, no jak to, že oni mají informatiku a my ji nemáme, jo, tak vlastně v tom vidím jako takový jako handicap pro ty děti a vlastně je to docela dost let, než se vlastně dostanou k tomu zase všichni. Tak jestli jako s tím se taky nějak počítá, jestli je teda možnost naběhnout celá škola najednou, tak v pořádku. No, není to úplně otázka na mě. Jo, tak to znám se, jo, že tohle je určitě otázka směrem k ministerstvu. Škoda, že tady dneska není pan Jitrský, aby tohle to mohl nějak lépe zodpovědět, ale takže já čerpám jenom z těch informací, které mám, že ta povinnost bude první šestá, ale myslím si, že by tam nemělo být problém najet celou školu rovnou. Uh-huh. Jo. Dobře. A že by měla být k tomu i inspekce vlastně nějakým způsobem benevolentní k tomu, že máme nějaké náběhové nebo že prostě měníme měrně zásadně ten rámec. Tak jo, děkuji moc. Tak a já možná teda ještě k tomu tady dopovím, bohužel opravdu ty dovolené se sešly nepříjemně, to, že pan Jitrský se dneska nedostaví, jsme se dozvěděli dneska odpoledne, takže to, co ještě uděláme, je, že samozřejmě ty vaše dotazy zaznamenáme, pokud budeme cítit, nebo vy budete cítit, že tam nedošlo jako k úplné odpovědi, nebo k dostačující odpovědi a ty dotazy předáme a odpovědi pak zveřejníme se záznamem na webových stránkách, abyste ty informace, které tady dnes se budete snažit získat, abyste je opravdu dostali. Takže jenom ten většinou záznam trvá publikovat zhruba tak týden. Předpokládám, že s těmi odpověďmi to může přece jenom trvat ještě o něco vzhledem k těm dovoleným trošku déle, takže ale určitě předpokládám 14 dní, 3 týdny maximálně a veškeré vaše dotazy, které tady nebyly plně zodpovězeny, najdete na webových stránkách u toho záznamu. Tak já rovnou se podívám dál do slajda, co máme za další dotazy. Tak, jenom možná rychle, tohle bude asi rychlý dotaz k vyřízení, možná nezaznamenal posluchačka, nevím, kdy a jak budou zapojené širší konzultační skupiny. Kateřino, ty už si to zmiňovala, tak prosím ještě jenom rychle, jednou stručně.
Tak, širší konzultační skupiny by měly být zapojeny teď po té druhé verzi, která se tvoří do 18. srpna. To znamená, předpokládáme, že tam možná bude nějaká prodleva jako pár dní, než to pošleme. Ale protože už jsme říkali na nějakém minulém otevření o revizi, že budou mít možnost vlastně konzultanti a oponenti vidět celek, na rozdíl od toho, když se připomínkovaly ty koncepční dokumenty, tak vlastně viděli jenom tu svoji vzdělávací oblast nebo tu část, prostě, kterou konzultují, tak tady vidí celek, protože samozřejmě je potřeba na to koukat v nějakém kontextu. Tak a já ještě možná jenom doplním, nevím, jestli ten dotaz vzešel od člena konzultační skupiny, tak možná jenom doplním, že začaly chodit pravidelné teďko newslettery i konzultační skupině v tom posledním newsletteru, který odešel, myslím, že to bylo minulý čtvrtek nebo pátek, jste tuhle informaci měli, že se s vaším zapojením počítá na přelomu srpna a září. Samozřejmě budeme upřesňovat, ty newslettery teď budou chodit pravidelně. Pokud vám nedošel, prosím, zkontrolujte si určitě spam, hromadnou poštu, bohužel z toho presu se to často tam ztrácí. A pokud jste z konzultačních skupin a newsletter vám nepřichází, prosím, kontaktujte určitě mě, lidie.valešová@npi.cz e-mailem a já samozřejmě to vyřeším. Může tam být i problém, že jste třeba změnili e-mailovou adresu a posíláme vám to na nějakou starou neaktivní a tak dále. Tak, to jenom tedy k zapojení konzultačních skupin. A já tady rovnou mám ještě jeden dotaz, který doufám, že se vlastně taky rychle vyřeší. Dokdy je uzávěrka výběrové řízení člen tvůrčí pracovní skupiny umění a kultura, hudební výchova, výtvarná výchova? Tak tohle možná zodpovím já, protože to výběrové řízení tak trošku spolupořádám. Ta uzávěrka tam není napsaná a momentálně není stanovena. Hledáme členy pracovní skupiny, to znamená, že až se kapacita členů, které hledáme, naplní, tak inzerát stáhneme a tím se prostě to uzavře. Pokud máte zájem o tuto pozici, je to napsané i v tom inzerátu, stačí vyplnit dotazník a poslat strukturovaný životopis garance oblasti a samozřejmě po jeho prostudování případně budete pozváni do dalšího kola, což je vlastně nějaký osobní pohovor vedený přes MS Teams. Takže ta uzávěrka tam není. Pokud máte zájem, můžete se samozřejmě hlásit. Až bude kapacita naplněná, tak se ta nabídka stáhne. Tak, jestli nejsou dotazy tady přímo vysílání, tak já zase zalovím do slajdu. Tak, tak, kdo bude tvořit nové učebnice? Nové učebnice, učebnice tak jako doteď budou tvořit nakladatelství. Já jenom teď přemýšlím, že mám možná nepříjemně za sebou to světlo. Tak, já se pak asi přemístím na druhou stranu, ať mě líp vidíte. Tak, samozřejmě nakladatelství plus ty učební materiály, ale učebnice jako takové jsou jenom jednou z variant učebních materiálů, ale počítá se s tím, že budou také učební materiály digitální kromě učebnic. A ty učební materiály, ty konkrétní vlastně jako materiály do výuky na základě modelových školních vzdělávacích programů budou tvořit vlastně katedry vysokých škol. Pedagogických teda zejména samozřejmě. A já tady ještě teda možná doplním. Protože ta výzva škola hrou, která podle původního harmonogramu měla být vyhlášena někdy v listopadu letošního roku, tak aby se přijímaly žádosti v první polovině příštího roku, ale myslím, že to bude trošičku ještě posunuto. Tak já možná ještě tady zopakuju to, co už zaznělo na dřívějších otevřeně o revizi a to, že vlastně samozřejmě NPI jakožto strůjce revize samozřejmě spolupracuje s nakladateli, pan ředitel Uber s nimi vede jednání, takže samozřejmě tam to bude probíhat v nějaké kooperaci. Tak a Kateřino, já nevím, jestli jsi napřímu.
pro další dotaz. Ano, jenom jsem se přemístila mezi tím. Dobře, tak a když už jsme nakousli školu hrou, tak jak jsou, budou vysoké školy informovány o projektu Škola hrou, o zapojení oborových didaktiků a co konkrétně budou didaktici konat? Takže máme tyto informace. Jak byla ta první? Jak budou informováni? Jak jsou nebo budou vysoké školy informovány o projektu Škola hrou a o zapojení oborových didaktiků? Je to normálně klasická výzva, jo, projektová, takže v okamžiku, kdy ta výzva bude v předstihu před tím, než budou přijímané ty žádosti a zatím, takže prostě klasickým způsobem jako o výzvách projektových. To znamená na stránkách, to bude zveřejněno. Plus samozřejmě teď na podzim chceme jak začít více komunikovat i s těmi fakultami připravující učitele a více vtahovat. Ale někteří členové pracovních skupin jsou právě didaktici z vysokých škol. Tak, promiň, Lidie. Tak, co konkrétně budou didaktici vykonávat v rámci tohoto projektu? No, budou vytvářet učební materiály. Mm-hmm, dobře. Jo, na základě těch modelových školních vzdělávacích programů. Pro jedno, to znamená na základě modelových školních vzdělávacích programů pro ty jednotlivé vzdělávací oblasti, bory, nebo případně pokud to bude modelový ŠVP, který nejde přes klasické předměty, tak, ale nějakým jiným způsobem, jak to bude ta metodická podpora k tomu jinému způsobu, třeba projektovému. Tak, otázka, pro kolik tříd základního vzdělávání RVPZV tvoříte? Pro 9 nebo pro 8? Tak to myslím, že je jasná odpověď, Kateřino. Děkuji za tuto otázku, tvoříme ji pro 9 let, protože ta odborná debata o případné zkrácení na 8 let, respektive prodloužení povinné školní docházky, ještě s povinností na střední škole, tak bude nějakou dobu trvat. Takže pokud by se došlo v tom rozhodnutí k tomu, že se tedy školní docházka zkrátí na 8 let, tak to vlastně zohledníme v dalším procesu a musela by se udělat nová revize pak. Tak, já děkuju. Takže zůstáváme u devíti let. Tak, otázka, kdy bude publikováno vyjádření MŠMT ke koncepční otázka? Možná otázka vůbec bude publikováno? Kateřino, předpokládám, že to je dotaz k tomu, co jsi říkala, že NPI posílalo nějaké dotazy na MŠMT. Tohle to publikováno nebude, ale bude publikována ta celková koncepce a struktura RVP, což je ten jako výsledek vlastně toho. Takže ta interní komunikace vlastně mezi NPI a MŠMT, protože je to v podstatě součástí interní komunikace mezi NPI a MŠMT, to publikováno nebude, ale výsledný dokument samozřejmě. Výsledný produkt. Tak. Tak, je tady otázka, jak to vypadá s druhým cizím jazykem. Já nevím, jestli tohle rovnou nepředáme panu Jiterskému. Jo. Já jsem teďka přemýšlela, kam mu to předáme. Předáme mu to do e-mailu a k zodpovědi. Tak, dneska... A nebo pokud máš nějaké aktuální zprávy? No, mám úplně jako dneska aktuální, že je na ministerstvu jako podporovány 2 cizí jazyky, ale finální rozhodnutí ještě v tomhle tom není. Jo, dělala se vlastně k tomu i nějaká analýza, pokud vím.
Takže podpora je, ale finální rozhodnutí ještě stále není. Dobře. Mm-hmm. Každopádně my to ještě panu Jiterskému přepošleme, aby nám k tomu dal skutečně jako to nejaktuálnější informaci. Tak. Tak, otázka. Pokud se teprve teď tvoří koncepce RVP jako celku, jak je zajištěno, že výstupy, které vznikají v pracovních skupinách, jsou v souladu s koncepcí? Tak tady bych možná ještě jenom, Kateřino, možná by si měla říct vlastně, s čím mají být očekávané výstupy v souladu, s jakými dokumenty a k čemu vlastně slouží ta celková koncepce, aby v tomhle tom bylo možná trošičku nějak jakoby jasno, aby tady nevznikly nějaké jako... Tak, ona se netvoří teprve teď, ta celková koncepce, jo? Ta celková koncepce se tvoří od začátku projektu, tedy od loňského léta a je v rukách koncepční pracovní skupiny a prošli jsme vlastně několika koly návrhů. Takže to, co je teďka aktuálně máme verzi 4 už té celkové koncepce a to, co bude zveřejněno, bude zveřejněna verze 5, protože do toho, abychom mohli vlastně takové, v té verzi 4 jsou jako, řekněme, jak bych to řekla, jako obecnější proklamace a myšlenky, je tam třeba popsaný třeba hodnotový rámec, ke kterému se vážeme a tak, a je tam naznačena vlastně ta struktura, jak bude to RVP vypadat, ale jako rámcově, jak bych to řekla. A ta verze 5 tam přidá ten konkrétní návrh. To znamená, že tam bude vlastně konkrétně, bude mít tyhle ty konkrétní kapitoly, bude mít tyhle konkrétní klíčové kompetence, tato ta průřezová témata a takovouhle strukturu vzdělávacích oblastí a oborů. Tak, a teď jsem se v tom vyprávění ztratila, jaká byla ta otázka, se omlouvám, Lidie. Jo. Jestli to, že ještě není vlastně finální verze koncepce celého RVPZV, jak se vlastně můžou, jestli pak ty očekávané výstupy, jak můžou být s ní v souladu, tak jo, takže očekávané mají být hlavně v souladu. Jo, tak očekávané výstupy, takhle, všechny pracovní skupiny mají ty všechny předchozí verze té koncepce, měly vždycky k dispozici, takže pracují s tou aktuální verzí a nepočítáme s tím, že by se nějak jako úplně zásadně jako proměnila do té další verze, ona se spíš jako postupně upřesňuje. Takže je to něco, čeho se pracovní skupiny jednak mohou držet, ale jednak pracovní skupiny mají vlastně zadání, je přímo formulované zadání pro tu danou etapu té práce. A v tom mají také mimo jiné i ta celková koncepce je to zadání, protože mohou vlastně i obsahuje třeba kritéria pro výběr společného základu, takže to je něco, co je poměrně jako stěžení pro pracovní skupiny, pro jednotlivé obory a vzdělávací oblasti, aby věděli, podle čeho mají vlastně vybírat ten vzdělávací obsah. A jinak předpokládám, že ještě těmi závaznými dokumenty jsou hlavní směry a zadání pro NPI, které ano. Se samozřejmě už nemění, které je platné už od, myslím, že konce loňského, respektive začátku letošního roku, takže tam by to neměl být problém. Tak, tady možná zůstaneme u tohohle tématu a trochu toho harmonogramu, co jsme teďko nakousli. Takže neuvažuje se tedy i posun tvorby RVP, když jsou práce posunuty v čase? Tak, díky. My už jsme s tvorbou RVP posunutý proti původnímu plánu. To je jako důležité říct. Ale větší posun už se nepředpokládá a nikdo ho nechce, protože na to RVP navazují ty další kroky. A my v okamžiku, kdybychom posunuli, takže i posun vlastně o rok se zavedením do škol, jak jsem říkala, že velmi pravděpodobně se to posune na 1. 9. 26,
tak ale nám nedává při tvorbě toho samotného dokumentu žádný vlastně čas moc navíc, protože ten posun se nedělá kvůli tvorbě RVP, ale kvůli té implementační fázi, která na to navazuje. Tak, aby byl připravený aspoň základ těch učebních materiálů, než se to ve školách spustí. To znamená, že my teď počítáme, že by RVP mělo být schváleno, jak jsem říkala, na jaře příštího roku, že už by mělo být i po tom schvalovacím kolečku na ministerstvu, vnitřním připomínkovým řízení ministerstva. A na základě toho my vlastně tvoříme potom modelový školní vzdělávací program, nebo ve třech verzích, tak jak nám říkají hlavní směry a zadání pro NPI. Takže a na ty modelové školní vzdělávací programy jsou navázány ty učební materiály. Takže my nemůžeme se vlastně s tou samotnou revizí toho dokumentu nijak významně v čase ještě jako posouvat, protože jsou na to navázány ty další kroky. Tak, já se rovnou tady na to navazuje další asi otázka, která se mi teď ztratila. Pardon. A to jsem mi úplně ztratila. Pokud bude probíhat připomínkování celého RVP, je časově reálné v současném harmonogramu? To znamená, já myslím, nevím, jestli jsi vlastně zmiňovala, jaký časový, my jsme zmiňovali, že to veřejné připomínkování proběhne někdy na konci října, začátkem listopadu. A možná teda by bylo dobré říci, jaký časový úsek je na něj vyčlen, nebo jestli už je nějaká konkrétnější představa. No, předpokládáme, veřejné připomínkové řízení by mělo běžet minimálně 3 týdny, takže to je náš nějaký jako minimální, já předpokládám, že to bude prostě kolem měsíce. Mm-hmm. To má třeba od půlky října do půlky listopadu, po případě listopadu jako v celém. Jo, a pak vlastně už do toho finiše dokumentu RVP zbývá jenom, když těch připomínek přijde hodně, tak to bude asi jako velmi náročná práce, ale vlastně ty připomínky zapracovat a vytvořit už ten finální návrh ke schválení ministerstvem. A ten by měl být tedy do konce roku? Ten by měl být ideálně do konce roku, respektive v lednu. Mm-hmm. Takže nějaký měsíc na zapracování připomínek. Tak nějak, dobře. Takže každopádně odpověď na tu otázku je, že asi to tedy reálné z pohledu projektu je. Tak budeme si držet palce. Tak, já přejdu na další dotaz. Tak, teďko možná to jsou asi dotazy, které předáme panu řediteli, jestli už byla slibovaná schůzka s nakladateli. Nevím, jestli, Kateřino, to je něco, co i řešíš také ty, anebo jestli to má v gesti pouze pan ředitel Uber, takže případně tento dotaz předáme. No, myslím si, že ještě nebyla, ale pravda je, že jsme na někdy tak jako 2 měsíce zpátky, možná 3 už teď, říkali, že by to mělo proběhnout v červnu, ale díky prostě nějakým posunům to neproběhlo. Nebo aspoň předpokládám, že bych o tom věděla, kdyby to proběhlo. Takže takže ono to právě souvisí s tou výzvou, škola hrou taky. Mm-hmm. Teda to je vlastně jakoby, to je další rovina prostě těch učebnic mm-hmm. a učebních materiálů. Ale tato schůzka ideálně může proběhnout až po tom, co bude právě zveřejněna ta celková architektura toho RVP. Takže bych tuto schůzku viděla v září. Takže tady ten posun určitě je. Ještě tady vlastně, když jsi zmínila škola hrou, tak se nám tady objevil další dotaz, které vysoké školy budou zapojeny do programu škola hrou. A případně, jak se lze zapojit, tak to už asi částečně změnu bylo.
No je to klasická projektová výzva, takže... To znamená, že zapojit se, tak řekněme to na rovinu otevřeně, zapojit se může kdokoliv, kdo si tu výzvu přečte a přihlásí se, je to tak. No, ale to bude v té výzvě vlastně dané, kdo tam budou se do té výzvy může přihlásit. A... To znamená, kdokoliv, kdo splní podmínky dané výzvy. Mhm. No tak. Předpokládám, že to budou zejména... fakulty připravující učitele, ale umím si představit, že ten odborný obsah zpracuje, já nevím, pro člověka příroda jako přírodovědná fakulta. No, příslušný katedry. Ale spíš by to měly být jako didaktické katedry, než jenom jako odborné. Tak. Teď tady máme dotaz, který zase, nevím, jestli nepředáme, kdy bude hotová nová verze InSpis. Tak nevím, jestli je, nebo kdy bude, Kateřino. Já vím, že už k tomu probíhají jednání. Je to tak, že vlastně ten náš informační systém, který máme pro tvorbu RVP, tak musí být kompatibilní vlastně s InSpisem, tak aby se přímo v systému dalo vytvořit školní vzdělávací program na základě toho nového RVP. Takže ta jednání probíhají, ale já si myslím, že to je věc až příštího roku, úprava InSpisu. Nicméně dotaz předáváme, uvidíme, co nám k tomu ještě poví pánové. Tak. 1. a 6. třídy by měly začít teda v roce 2025, ty jsi říkala 26. Další ročníky budou mít povinnost kdy? Jaký je tam ten odstup? No tak vlastně pokud se to zvolí jako náběh, tak to znamená, že v každém dalším roce přibývá další ročník na obou stupních. Tak jak to bylo teďka i v malý revizi se to dalo vlastně udělat taky náběhově. Takže ten náběh znamená, že každý další rok minimálně jeden ročník vlastně... z prvního a jeden ročník z druhého stupně. Ano, to je ta situace, kdy vlastně 1. a 6. ročník jedou podle nového školního vzdělávacího programu a 2., 4., 7. až 9. jedou podle starého školního vzdělávacího programu. A díky tomu, že ty 1. a 6. jede podle toho nového, tak vlastně... postupuje podle toho nového školního vzdělávacího programu, to znamená další rok jsou prvňáčci, druháčci a tak dále, takže vlastně postupně takhle nabíhá ta. Jo, ale je možné, že ještě ministerstvo dá nějakou povinnost, že nevím, jestli se vlastně umožní úplně tenhle ten náběh jako po ročnících, anebo bude nějaká povinnost třeba od určitého roku už to jet ve všech třídách, ale myslím si, že by to mělo být umožněno vlastně naběhnout takhle postupně s tím novým švédem. Tak, co musí škola udělat pro to, aby mohla začít učit podle nového RVP už v pilotním roce? Stačí mít vytvořen ŠVP nebo se někde přihlásit? Tak zatím jsme tohleto úplně jako ještě neřešili, ale my určitě budeme rádi, když o takových školách budeme vědět, protože je to pro nás důležitá zpětná vazba. To znamená, původně se počítalo, že ty první školy budou moc jet podle nového RVP už příští rok, ale to se spíš ukazuje jako nereálná varianta, takže od toho dalšího roku. Takže určitě jako budeme rádi, když nám napíšete, rádi bychom byli třeba tady tou pilotní školou, chceme začít co nejdřív. Pak také budeme určitě hledat školy, které nám pomohou vytvořit ty modelové školní vzdělávací programy. Tak nicméně tím, že to není ještě úplně aktuální, tak ta strategie ještě asi není hotová úplně a budeme si o ní informovat. Postupně ještě. Tak, děkuju.
Tak, tady je dotaz, proč cenzurujeme dotazy zde kladené. Nevím, které konkrétně myslíte, ještě jsme všichni nestačili přečíst, takže bereme to nějak tak postupně tematicky, jak to tady naskakuje. Je to samozřejmě, dostaneme se, předpokládám, za ty máme ještě hodinu a 10 minut, dostaneme se ke všem. A dotazy určitě necenzurujeme. Pokud jsem některý z vašich dotazů ještě nepřečetla, tak se k němu dostanu. Pokud jsem ho přečetla a zdá se vám, že jsem ho nepřečetla správně, tak prosím, máte možnost se samozřejmě přihlásit a říct ten dotaz tak, jak jste ho mysleli nebo tak, jak jste ho napsali a nebyl zcela správně prezentován. Tak, tak máme tady další dotaz. Je možné tedy alespoň říci, v jakých tématech se odchyluje NPI od hlavních směrů a zadání MŠMT? Takže nevím úplně, s čím to souvisí, ale... Já jsem to zmiňovala ve vztahu k tomu, že vlastně teď čekáme na ty rozhodnutí k některým koncepčním otázkám. Tak jedna asi taková jako nejzásadnější věc je nová koncepce klíčových kompetencí. Kdy vlastně... V podstatě jsou dvě varianty. Jedna ta varianta je jet tedy tak, jak zadali hlavní směry a zadání, s 8 klíčovými kompetencemi plus 2 základními gramotnostmi. Takže je to nějakých 10 entit, které musí být provázány do oboru a oblastí. A druhá varianta, ten návrh pracovní skupiny klíčové kompetence a základní gramotnosti, je takový stáhnout počet klíčových kompetencí na 4 klíčové kompetence a plus ty 2 základní gramotnosti dané zadáním a hlavní směry a 3 základní gramotnost mít jako digitální gramotnost. Takže to je 4 plus 3 a to... Takže jsou tyhle dvě varianty a ta zvolená varianta ovlivňuje to, jakým způsobem budou klíčové kompetence zapracovány nebo navázány, tak abych to byla přesnější, na vzdělávací oblasti a obory. Tak... Já tady mám dotaz, který asi souvisí s tím, o čem jsme mluvili předtím, a to jsou ty modelové ŠVP a spolupráce se školami. Je tady otázka, zda modelové ŠVP budou tvořit školy. Tam možná tady to bylo nějak nepřesně řečeno. Prosím, Kateřino, kdo bude tvořit modelové ŠVP? Předpokládám, že se tam jednalo o spolupráci se školami. Tak prosím, ano. Ještě jednou to vysvětleme, ať zase aby nevznikly nějaké nedorozumění. Modelové školní vzdělávací programy jsou výstupem projektu, jedním z výstupů projektu IPS Curriculum, systémového projektu, který začal. A budou je tvořit vlastně jednak část lidí, kteří teď pracují na revizi, protože je důležitá vlastně jako zachovat tu kontinuitu a tu návaznost, plus případně další lidi, které k tomu přibereme, a bude to probíhat ve spolupráci se školami. Takže není to o tom jako úplně, že by ty školy tvořily ten model, ale ve spolupráci s nimi, tak abychom byli prostě v souladu s tím, abychom měli i možnost nějakým způsobem to třeba rovnou jako vyzkoušet nebo získat prostě lepší vhled do toho, jak to v praxi funguje. Tak, já doufám, že se to vyjasnilo a vezmeme další dotaz ve slajdu. Tak, když ani celé vedení kvůli dovoleným není dnes přítomno, jak teď pracují tvůrčí skupiny na druhé verzi výstupu? Budou všechny skupiny 18.8. hotové s druhou verzí? Tak, Kateřino. Tak ona práce pracovních skupin není závislá na tom, jestli je přítomno vedení nebo není. Takže ano, a my máme z garanty pracovních skupin pravidelné porady každé úterý, takže kde si vlastně i sdílíme
aktuálně, jak ty práce jdou a sdílíme si nějaké zkušenosti. Zatím jsem nezaznamenala u žádné pracovní skupiny nějaký zásadní problém, že by se to nestihlo. Takže tak. Všechny skupiny míří k tomu, že to, že druhá verze 18. bude. Tak já možná ještě tady doplním, aby ten přehled, když už tady o tom mluvíme, byl jakoby úplnější, takže kromě pravidelných porad v úterý jsou teďko speciálně přes prázdniny a protože se finušují vlastně ty druhé verze, tak jsou pravidelná čtvrteční setkání, myslím, že dokonce minimálně 2,5hodinová, kde se řeší vlastně tvorba očekávaných výstupů. Jsou tam nejen garanti, ale zástupci pracovních skupin. A možná, že by si mohla Kateřino říct, co teďko chystáme zítra a příští středu pro členy pracovních skupin a garanty právě k přípravě očekávaných výstupů. Mm-hmm. Protože vlastně je samozřejmě důležité, jak jsem říkala, doteď pracovaly skupiny paralelně vedle sebe a je důležité se vylaďovat vzájemně, samozřejmě a zároveň tady ty formulace očekávaných výstupů se nedají takzvaně udělat jako na první dobrou. Prostě od začátku víme, že to bude potřeba několik jako interakcí a několik kol, než se to znění vlastně vyladí. Tak teď v rámci té druhé verze jsme nastavili metodickou podporu pro pracovní skupiny a zítra a příští středu máme workshopy ze zástupci všech pracovních skupin, které jsou právě zaměřeny na tu tvorbu očekávaných výstupů, tak abychom těm tvůrcům pomohli k tomu cíli právě toho 18. to mít hotové dojít. Takže jsou to praktické workshopy, kde si vlastně lidé přinesou, ty tvůrci přinesou i ty svoje formulace, budou si to moc mezi sebou sdílet, tak abychom se vlastně vzájemně vylaďovali a mezi sebou sdílet a zároveň tam mají i ten pohled metodiků, kteří vlastně odborně rozumí tomu, jak to má vypadat. Tak, já děkuju a mám tady dvě otázky spojené s Cermatem. První, zvažuje se spolupráce s Cermatem v rámci příprav očekávaných výstupů ZV? No, zvažuje se hlavně spolupráce s Cermatem vzhledem k přijímacím, nebo vůbec jako téma přijímacích zkoušek na střední školy je určitě něco, co se bude na úrovni ministerstva řešit, takže... Takže v tomto smyslu bavíme se o tom, jestli vlastně bude mít Cermat a vlastně chceme, aby nevznikaly paralelní kurikula, tak jak se tomu jako často děje dodnes, nebo dnes, že požadavky na přijímací zkoušky jdou trošku v rozporu vlastně s tím současným RVP. Takže snažíme se tohleto sladit. A standard vlastně, to jsou vlastně indikátory spojené s tou ilustrací očekávaného výkonu. Tak a rovnou je tady právě i dotaz, že zda už probíhají jednání s Cermatem ohledně maturitních zkoušek. Maturitních? Pardon. Ohledně JPZ. Přijímáček. Přijímacích zkoušek, pardon. No, u nás teďka aktuálně ne, ale tohle to je teď, to je věc jako ministerstva a určitě vím, že se nový pan ministr jako nechal slyšet, že je to jedno z témat, které je potřeba řešit, takže. Dobře, takže my každopádně tento dotaz předáváme panu Jitarskému, aby vám dal podrobnější odpověď. A s tím možná souvisí i tady dotaz, nebo dotaz, co máme ve slajdu. Že ohledně zkusky s nakladateli jste velice špatně informovaná, jsou i další vaše informace takto nepřesné, tak... Jak jsme již řekli, co se týče učebnic, předáme to panu řediteli Ubrovi a pokud máte nějaké další informace, tak
Klidně sdílejte, jestli máte aktuální informace. Můžete sdílet tady, můžete sdílet v chatu, můžete se přihlásit, my budeme jenom rádi. A jenom bych chtěla říct, že ty schůzky neprobíhají, takže všichni pracovníci projektu revize se na tu schůzku nahrnou, takže je možné, že nějaká schůzka proběhla. Jak říkám, tento dotaz předáme panu řediteli Ubrovi. No, nehledě na to, že jsem zodpovězení. Byla většinou července na dovolené, takže jestli něco proběhlo v těch prázdninách, tak... Takže... předáme a tady máme další dotaz přímo ve slajdu. Tak, co znamená, že nikdo nechce posun času, předpokládám, že v souvislosti s pracemi na RVP, nezaznívá to z pracovních skupin, tak možná tady jenom zdůraznit to, proč se nemůže posouvat. No, z pracovních skupin... To samozřejmě zaznívá a taky jsme, ale já jsem to říkala, že my oproti původnímu harmonogramu už jsme o půl roku oproti původnímu harmonogramu, že my, takže ten posun nastal, ale už teď už jsme na konci už se dál posouvat nemůžeme, protože, jak jsem vysvětlovala, navazuje na to implementační kroky a pokud se řekne 1.9.26, to znamená o rok později, než je deklarováno dnes, mají školy začít podle nového RVP fungovat, tak my nemáme víc času na samotné RVP než do jara příštího roku. Protože jsou na to navázány ty další kroky a nestihlo by se to do toho 1.9.26. vlastně připravit ty implementační návazné kroky. Takže tím někdo bylo myšleno další aktéři v rámci implementace. Další dotaz, který máme ve slajdu. Kteří zástupci se prosím účastní čtvrtečních schůzek za obor jazyk a jazyková komunikace? Tak. Byla tam... Zrovna z jazyková komunikace tam jedna kolegyně teď byla ve čtvrtek. Ale je ta možnost, ta možnost tady je, když někdo se chce tady to účastnit z těch tvůrčích pracovních skupin, tak má možnost. A měly by to být zejména ti lidé, kteří jsou zaměřeni na formulace očekávaných výstupů, protože to je prostě ty lidé, kteří tvoří ty očekávané výstupy, teď ty texty do té verze 2. Tak já bych jenom možná tady připomněla, že pokud se potřebujete nebo chcete účastnit těchto schůzek, ať jste členy tvůrčích pracovních skupin, tak prosím kontaktujte garanta své vzdělávací oblasti a dohodněte se s ním. Každý z garantů nominoval určité členy, v uvozovkách přednostní, kteří se skutečně nezabývají momentálně ničím jiným. Mám zprávy, že i u Balatonu tvoří očekávané výstupy, takže ti samozřejmě tam místo mají vždy a pokud i ostatní mají zájem, kontaktujte garanta své vzdělávací oblasti. Tak. Jak to vypadá s kapitolou hodnocení? Bude například povinné hodnotit slovně kriteriálně nebo bude forma hodnocení v kompetenci školy? Takhle, kapitola hodnocení jako určitě bude, plánujeme ji, bude to... I jako v závazné části určitě ten závazek, že se tím hodnocení výsledku žáků, tedy myšleno, musí škola zabývat. Ale pravděpodobně ty různé přístupy budou pak zpracovány na úrovni metodické podpory. Ale tak, jak říkají hlavní směry, a v podstatě je to taženo už i ze strategie vzdělávací politiky 2030+, tak mělo by být více podpořeno i formativní hodnocení, formativní zpětná vazba, ale v podstatě ten trend je k tomu, aby to bylo vlastně komplexní hodnocení, protože i sumativní hodnocení má nějakým způsobem svoje místo v tom systému a stejně tak
jestli to je známkou nebo slovně. Tak, děkuju. Jinak prosím vás, jenom znovu připomínám, pokud byste měli, nebo byste třeba měli pocit, chtěli jste se něco ještě doptat, tak samozřejmě můžete se kdykoliv přihlásit, můžete se ptát i přímo tady v přenosu. Já ještě znovu, protože jenom tak jenom občas zabrousím okem do chatu, ale bohužel to nestíhám opravdu filtrovat a jsme tady dnes skutečně jenom ve dvou. Tak prosím, pište svoje dotazy jenom do slajda, protože opravdu není dneska možné jakoby z toho chatu je vytahávat. Takže znova tam posílám odkaz na slajdo, klidně tam skopírujte. A já tam mám další dotaz ve slajdu. Mohu se zeptat, kdy bude probíhat revize RVP předškolního vzdělávání? Zatím jsem nenašla žádné aktuální informace. No, teď aktuálně už běží aktualizace RVP předškolního vzdělávání, která, jestli mám správné informace, by měla být hotová už teď na konci léta, jakým návrhu. A zkusím teda pohledat, kde, nebo zkusíme potom teda do dotazu Lidie, prosím, že bychom dali, když tak, odkaz na nějaké aktuální informace k tomu. Mm-hmm. Tak já to píšu do dotazu předání, které tedy budou se záznamem publikovány na webu. A mám tady další dotaz. Já se směju, protože je tam smajlík, tak se taky usmívám. Tak, bude nové RVP hodně odlišné od toho nynějšího? Učitele se děsí už teď. Tak, Kateřino. No, úplně, jako úplně výrazně bych neřekla. Jo, není to úplně jako revoluce. Máme v podstatě i dané hlavními směry a zadáním, že máme vycházet ze stávající struktury rámcového vzdělávacího programu a hlavně struktury i vzdělávacích oblastí a oborů. Ale to, co je vlastně odlišné, je to, že v tom RVP bude jenom společný základ, to, co je společné pro všechny děti bez podpůrných opatření. Takže by dojít určité redukci, respektive jako restrukturalizaci toho vzdělávacího obsahu. Mm-hmm. Takže možná nějaké slučování těch očekávaných výstupců nebo spíš vyškrtávání, já nevím. No, nějaká představa. Není to vyškrtávání. Jo? Není to tak, že prostě někdo si vezme sadu tady 10 výstupů a jeden škrtne. Nebo 3 škrtne. Takhle to nefunguje. Je to vlastně nově ten koncipovaný obsah je prostě udělaný, jinak je velký tlak na to, aby očekávané výstupy aby byly v kompetenčním pojetí, to znamená, aby byly činnostně formulovány a nejenom jako na zaměřené na vědomosti, ale opravdu jako na všechny složky kompetence. Takže tohle to zásadní spíš by mělo prostě dojít k té určité redukci toho nebo stažení, že tohle je ten společný základ. Tak. Máme tady další dotaz ve slajdu. Uvažuje se u RVPZV podobně, jak o tom uvažují u RVPPV, o zařazení podmínek učení tak, aby vedlo k rozvoji kompetencí? Tak možná jsi to vlastně teďko zodpověděla. Ano. A zároveň i ty podmínky počítáme s tím, že vlastně přibude kapitola do RVP kapitola kultura a prostředí školy. Respektive, že vlastně i podmínky pro uskutečňování RVP jsou povinnou součástí RVP podle školského zákona, takže. Tak, teď tady máme dva dotazy. Kultura školy to bude víc právě zohledňovat vzhledem k tomu kompetenčnímu pojetí.
Takže je to kompetenčně zaměřené, takže určitě to bude směřovat k rozvoji kompetencí. Tak, máme tady dva dotazy spojené vlastně s průřezovými tématy. A to je, co průřezová témata zůstanou nebo budou přímo vlastně jakoby rozčleněná do jednotlivých očekávaných výstupů. Já se zeptám, Kateřino, není to jedna z těch otázek, které jste posílali? Ano. Ano, je to jedna z těch koncepčních otázek, ale předpokládá se, to rezumé z toho je tak, že část průřezových témat, která už jako tematicky víc patří do nějakého konkrétního oboru nebo konkrétní vzdělávací oblasti, tak se integruje tam, ale průřezová témata jako taková by měla zůstat, protože v nich zůstane to, co je opravdu průřezové a nedá se zařadit vlastně do žádné jedné vzdělávací oblasti, ale je to nějaký průřez. S tím, že vlastně dnes máme tuším 6 průřezových témat v RVP, ta pracovní skupina průřezová témata to zpracovává na základě hlavních směrů do těch třech linií k sobě, ke světu a ke společnosti. Teď jsem byla správně. Mm-hmm. Tak a s tím možná souvisí otázka, bylo by možné v rámci informační kampaně dělat už v tuto dobu osvětu v tom, jak plánujete propojení klíčových kompetencí, průřezových témat a očekávaných výstupů. Tak já nevím, jestli to právě nesouvisí s tím. No, to souvisí s tou architekturou a s tím, co vlastně začneme právě komunikovat teďka na přelomu srpna a září, kdy zveřejníme právě další jako výstupy nebo zveřejníme tady tyhle návrhy. Nebo tu koncepci celkovou. Takže možná jenom připomenout kulatý stůl a stále jsou, myslím, ještě v jednání i výjezdy do jednotlivých krajů, tak to ještě samozřejmě vás o tom případně budeme včas informovat. A vidím zase zvednutou ručičku, paní Martina. Já se strašně bojím, že to špatně přečtu. Mě to radši neříkám. Já jsem jenom k těm průřezovým tématům. Já jsem skutečně jako učila na několika školách a opravdu musím říct, že tím, že jsou vyčleněné mimo ty výstupy, to je jenom taková jako glosa k tomu, tak vlastně školy se jimi prostě nezabývají. A skutečně musím říct, že když my jsme tvořili kdysi dávno školní vzdělávací program, tak vlastně se vzalo. No tak tohle by mohlo být tohle, tohle by mohlo být tohle. Ale udělejte si skutečně průzkum na školách a řekla bych, že 90% škol prostě průřezová témata ignoruje. Protože prostě tím, jak jsou jako mimo, kompetence ještě se dají začlenit, ale tím, jak jsou mimo, tak prostě je to těžko uchopitelné. Jo, protože pořád jako jedeme výstupy a to. Tak to je jenom spíš taková jako glosa k tomu. My se bavíme vlastně o tom, že pro tu průřezovou část, která by v průřezových tématech měla zůstat, tak by měl být taky vyčleněn nějaký čas. Takže na to budou třeba ty disponibilní hodiny. Že to někde v zásadách pro tvorbu ŠVP pravděpodobně v takovém dokumentu vlastně i popíšeme. Takže uvidíme, jak se tady tohleto vyvine, ale to je ta přidaná hodnota těch průřezových témat je to, že učí koukat se na věci jako z různých pohledů. Což je zase ta obava, že když se to integruje jako jenom do vzdělávacích oblastí, tak se ztratí ten jakoby nadhled, protože se na to bude koukat z pohledu z toho jednoho pohledu a ne z vícero, tak jak. A můžu se teda, když už teda mám slovo, omlouvám se, když, dobře, tak já třeba jako budu mít projektové vyučování, tak jako prakticky řeším, jak budu teda potom tvořit rozvrh těch učitelů. Ve chvíli, kdy teda budeme jako projektově vyučovat, jak jim jako vytvořím rozvrh? Nebo nebude potřeba rozvrhu? Nebo je tohle tak jako domyšlené, nebo na to se jako nepřemýšlelo? Tak oni k tomuhle tomu jsou různé přístupy. Mm-hmm. To projektové vyučování tak záleží, jakou koncepci to byste zvolili, jo? Ale jedna z variant je třeba bloková výuka.
To znamená, že vlastně mám normální rozvrh, akorát v tom rozvrhu nemám jednu vyučovací hodinu, ale mám nějaký výukový blok. Takže jenom v blocích. To je jako jedna z možností, že jo? Jakoby ten přístup k tomu projektovému vyučování může být různý. Takže. Dobře, ale a bude to teda RVP řešit? Nebo tohle vůbec, jako se ta, no, takovéhle věci tam nezazní, takové to prakticky? Jeden z modelových školní vzdělávací programů by se měl jako zaměřovat víc s tímhletím směrem. Jeden model je předmětový, klasický, druhý je vlastně přes ta jako velká témata. Témata. A ten třetí je... Jako by vlastně mezi předmětové vztahy, jak jsem to pochopila. No. Dá dohromady třeba přírodopis, zeměpis. Může být i třeba tak. V tom projektovém. Takže. A tam teda potom bude záležet na mě, jestli si dám jako jednoho nebo dva učitele, kteří to budou učit. Podle peněz. Jasně. Dobře, děkuji. No, tady i na to projektové vyučování je jako určitě vhodný tandem učitelský. Tak a já myslím, že... V případě je tandem s odborníkem z praxe. Vlastně jsme to tady řešili i na předchozích otevřeně o revizi. Už máme vlastně i nějaké kontakty na ředitele škol, kteří vlastně pak právě budou s NPI spolupracovat, takže určitě v rámci té metodické podpory určitě něco proběhne. Ale já jsem tady viděla zvednutou ruku a myslím, že to byla paní Růžičková, nejsem si jistá. Ano, byla jsem to já. A já jsem jenom v rámci, ale potom jsem si řekla, že možná jsem to špatně pochopila. Ale my, když děláme nějaký průřezové tématy nebo že děláme tandem výuku, tak bohužel musíme udělat projektový dny, ale řeší naše ředitelka přesně to stejné. A tím pádem, když se už určí, jaký školy, jaký třídy mají úplně mimo rozvrh na ten den a děláme tak 4 nebo 5 do roku. Já učím angličtinu, tak se omlouvám. Nemluvím česky tak dobře, ale snažím se. Ale je to určitě něco, co teda řešíme i v naší škole, už jsme o tom mluvili a jsou i nějaké učitelé proti kvůli tady tomu, kdyby to bylo nějak vytvořené nějak systematicky, aby to šlo pro ty ředitele. No. Takže to je všechno tak. Jo, tak jak to jenom doplním, že určitě bude zachovaná vlastně ta autonomie těch škol přistoupit k tomu jako tak, jak potřebují. Jo? Proto jsou i ty modelové školní vzdělávací programy zaměřené jako různě, jsou i pro tu školu, která chce prostě klasicky pokračovat v klasických předmětech, i pro ty alternativy. A samozřejmě průřezovým tématem se taky přistupuje různě. Ale jsou i školy, které to mají jako předmět, to průřezové téma. A nebo jsou také školy, které to mají jako dlouhodobé projekty. Že to není jenom projektový den, jednorázový, ale jsou, že třeba na environmentální problematiku je třeba koncepce ekoškola, která vlastně se dá taky považovat za program, který naplňuje to průřezové téma. Tak, otázka ze slajda. Bude společný základ stačit na to, aby žák zvládl přijímací zkoušky na střední školu s maturitou? No, to je dobrá otázka. Za mě by měl, protože by nemělo by vznikat jako paralelní kurikulum k přijímacím zkouškám. Ale není na tomhle tom ještě úplně jako sladění, protože to souvisí s těmi úrovněmi těch dosahování těch očekávaných výstupů. Tak já jenom řeknu, že rovnou tento dotaz přeposílám panu Jiterskému, protože vím, že už několikrát tady tento dotaz padl na otevřeně o revizi. On na to má, já to nebudu parafrázovat, na to má velmi jasný názor a vysvětlení, takže já vám to zprostředkuju pak na webových stránkách přímo od pana Jiterského. A když už si vlastně nakousla ty výstupy a jejich naplňování, tak tady k tomu byl, já se to pokusím velice rychle najít, přímo dotaz, který teďko asi najdu. Tak,
Když nový RVP bude obsahovat pouze základ společný pro všechny žáky bez SVP, jak do toho zapadají tři úrovně dosažených výstupů? Optimální, excelentní a tři tečky. V RVP